Nemáme žádný minerálky. Že bych zajel k pramení. Tuhle, my si pro ně dojdem sami. Já vám dojedu pro cigarety. Máme cigaret na celý týden. Husinko, nemáme tady ani kousek piva. V hospodě mají černý, to je na krev. A co ovce? A co beraní? To by se ti líbilo zas do hospody, viď? Na pastvu a hodinu pást.